Ve směru Černý most bude projíždět vlak, který cestující nepřepravuje. Nevstupujte prosím na bezpečnostní pás. A train that is not carrying any passengers will pass through in the direction of Černý most. Please stay behind the safety line. Vážení cestující, od soboty 15. dubna do pondělí 24. dubna je obousměrně přerušen provoz tramvají v úseku Štrosmajerovo náměstí výstaviště. Náhradní autobusová doprava není zavedena. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, from Saturday the 15th of April until Monday the 24th of April, there is no tram service between Štrosmajerovo náměstí and výstaviště in both directions. Replacement bus service is not provided. We apologize for any inconvenience caused. Please stay behind the safety.